Ustanovíme si pěkný cval, jednou velký kruh a pak pojedeme v rohu malý kruh, přímo bez jakékoliv změny a v rohu zase malý kruh. Výborná v tom cvalu. Takhle klidně nic neměň, takhle ona může cválat, níž už ani být nemusí, to je takový pracovní rámec akorát pozor, když ti tuhne v té hubě, pohraju malý kruh, už toč, víc podpora z pravé, přistavím si a přímo a lehounce plece napřed, ale lehounce 20 cm. Nedávej botu dozadu, tak jenom pravidelný cval. A v rohu malý kruh. Už malý kruh tam měl být. A i při tom konci, jo, aby jsme si obnovili toho shromáždění, protože většina těch koní se nám po té dlouhé stěně potřebuje tady tohle z toho, aby se rebalancovala. Jo, tak abys do toho rohu pak takhle nevlítla. To je ono. Pojďme ještě jednou, jenom v rohu malý kruh. Přímo a malinko plece napřed. Super cvála. Delší otěž už být nemusí, ani už v tom týle níž. Jo, takovej krásnej, rovnovážnej, to je ono. A přímo plece 20-30 cm jenom napřed. Tak, už víc ne, trošinku rovnější. Jo, nemusí ta plec být tak přehnaná. Malý kruh už tady. To vždycky zapomeneš, jo? Na konci té dlouhé stěny chceme zase malý kruh, tak abychom si obnovili dobrý cval. Tak, zpracuju si vpravo, pravá bota na ní. Pojďme to ještě naposledy. A pak, jak se budeš vracet tou další dlouhou stěnou, tak uděláme 5 metrů od stěny ke stěně, bez toho, aniž bychom měnili nohu. Jo, čili takové jenom trošinku kontracvalek. To je ono, v rovnováze, nenechí už níž v tom týle, jo. Už jsme teďka za rozcvičkou, chceme pracovnější rámec. Tak, plece napřed, mírňounce, stáčí takhle. A malý kruh. No, jsme tentokrát trefili. A pojďme od stěny ke stěně 5 metrů. Takhle v rovnováze a v tom kontracvalu chceme trošinku přizvednout ten předek a dostat záď blíž pod těžiště. Nekroutím nikde krk, zůstávám v pravém gardu. Dělala jsi už někdy kontracval? Jo, tak... Ona má ty záda takhle stavěny, tak pro ně je to trošku jako těžší, ale tak jako je to na to připravený, tak pojďme. Jo, obnov si cval tady na kruhu a pojďme si od stěny ke stěně a stačí úplně malinko, těch 5 metrů podél celé té délky. Základ je udržet toho koně před holení, tak aby ta záď směřovala pod těžiště. Tak, a nebyla ta záď někde ztracená vzadu. Tak, a už se klidně můžu vracet. Pravá bota těžká. Nenechy spěchat, spíš trošku kratší cval a víc holeně podpoří mi do shromáždění. Nekroutí mi krk nikde. Tak a vracím se zpátky. A pojďme na velkým kruhu, nechat trošku delší otěž. Tak, trošku delší otěž. Tak, super. Tak, nevadí. Vytáhnu se z pasu, vemu si otěž kratší. Přeskok jsme dělali někdy? Tak. Udělej si jenom hezký shromážděný cval, jo? Když ona je taková, jakoby, už pak, když ji necháš vytáhnout, tak ona chce hodně padnout na předek a v těch bedrech potom je taková, že ti tam občas se takhle hodí opačně, jo? Jenom si udělej hezký takovej pracovní cval a uděláme v kruhu změnit směr s jednoduchou změnou. Hezký pracovní cval a v kruhu změnit směr s jednoduchou změnou. Holeň na ní, zad, super.
ještě může trošku víc té váhy přenést dozadu při tom přechodu dolů. Jo? Ona už teďka, jak je povolená, tak je až jakoby ta váha víc na tom předku a my už chceme začít. No počkej, mě nestačila jedna, my jsme se chtěli akorát dostat vlevo. Dej si pauzu, ať se to zase